Ahoj lidi, já vás zdravím, vítejte na mém kanále. Já se jmenuji Tomáš Krákora alias Kraken a budu vás provázet tímhletím kanálem. Tohle je můj prostor, na kterém budu prezentovat svoje zkušenosti, dovednosti, svoje rady, tipy, zdary i nezdary s různým vybavením, který se buď týká bushcraftu, survivalu, military, nebo chcete-li zálesáctví, pohybu, pobytu v přírodě a tak dále. Tyhle ty věci, které jsou s tím spojené, včetně různých testování, vybavení, se mnou táhnou hrozně dlouho. Na prvním čundru jsem byl někdy v roce 87 nebo 88 a od té doby mi to chytlo a včetně vojny a těch dalších aktivit okolo jsem prostě u toho zůstal a pořád se tomu věnuju. Mým velkým koníčkem jsou nože a zbraně, těch na tomhle kanále uvidíte spousty, plus je tady další vybavení, který používám, který nějakým způsobem testuju, používáním v přírodě, na střelnici a tak dále. Jsem členem aktivní zálohy, takže jezdím na vojenské cvičení. Občas tady uvidíte videa ze střelnice, uvidíte tady videa z lesa, uvidíte tady videa i z dílny. Víceméně tohleto je můj prostor na prezentaci toho všeho, co se okolo mě motá. Budu moc rád, když se budete dobře bavit na tomhletom kanále, pokud budete mít nějakou radu, nějaký tip, nějaké upozornění, nebo nabídku spolupráce, klidně se ozvěte takhle dole v popisu videa anebo potom v popisu kanálu. Uvidíte kontaktní informace, na kterých mě můžete kontaktovat. Budu moc rád, když budete tenhle kanál lajkovat, budete sdílet, budete doporučovat a budete samozřejmě odebírat. Díky moc všem a hezkou zábavu přeju. Podívejte se na videa, které jsou v nabídce v rozkliku tady dole. Mějte se hezky a ahoj.